Pixel Dubbing vás vítá u prvního videa a zároveň i prvního filmu Paranormální debiliny. Takže čus lidi, vítejte na mé přednášce a rád bych vám chtěl říct, že jste všichni propadli, kromě mě. Protože jste takový idioti, že ani neumíte počítat. Jasný? Takže ale prostě nevím, co tady mám mluvit, no. To je debil, čum na něj. Čum na něj. No a tedy děkuji všem, kteří propadli. Čus. Já se taky na něj těším. On konečně propad, ježiš, to bylo tak luxus. No to bylo, hele. Ale tady jsme, čus. Tak já jsem propad. Jo, ty jsi šikula, no ty jsi taky šikula, no ty, co jsi dostal? Čus, kámo, co jsi dostal? Jsem je kule a šestku. Jo. No ty, tak... ahoj babi. Ahoj, vyhodně se s tebou. No tak počkej, jo, tak jedem selfie. Jo, tak pojďte. Jo. Počkej, já neumím s tím fotit. Počkej, já se to fotí, no. Dobře, já to vyfotím, haha. Tak jo. Pojďte. No, tak. Hej, čus, Oscar. Jak to šlo? Špatně, hodně špatně. Ale za to jsem prošel, jako ty jsi propad. Ale dobrý. Bylo to velmi dobré. Ty jo, to je dobré. Podívej se, kolik lidí se já jsem propad a oni se kuliko. Ale podívej, ahoj. Ale podívej, jaký jsem tím uvařila ten čtvanec. Podívej, koukej, ten máš rád. No. Hej, čau. Ahoj. Kdo seš? Napijem se, ujož, to je hnusný. To je super, tyjo, to je babka, to je divná. Na parketu. No, dadadý. Hele, to je ta divná Anna. Má pokoj přímo pode mnou, hoši. Jo, a je strašně divná. No. Prostě ona se chová úplně debilně, prostě. Slyším nějaký kvílení. Se nedivím, je 80. Co tam děláte? Táhni Oscary, jeden trapej čertu, ale! No tak jo, no, problém prostě. Hej, to je Oscar. To je Oscar. Čus, Oscare. Čus. Kam jdeš? Ale nikam. Do města. Kam? Pro co? Pro bombony. Je fakt hodně divný, že jo? No, je to trošku creepy, no. Co čujíte, vy bastardi? To je krok. Pojďte, babi, jde se kalít, jo? Tak jo. Super. Oje, babička drsná. To ti povídám. No jo, já jsem prostě drsná. Pejvo, mám v Iráku. No tak ještě jeden. No tak ještě. La, fiala, červená, rostlana. Boris. Je Chuck Norris a má malý Boris. Co to je za zvuky? To je asi od Anny. Takže, co když jsme se tam koukli kanalizací, kámo? Počkej, to je ventilace. Aha, no tak jsem to trošku pokadil. No, to nevadí, ale... Každý se plete. Počkej. To jsou divný zvuky. Dcera. Demence. No, tak to nevím, co to je, kámo. Jo! No ty krása, co to Mám je? Nápad, pustíme tam kameru. Nějakou kamerku, víš co? Jo, kamerka. A natočíme, co se tam děje. Kamerka, to je vždycky. Mám tam hodit GoPro, nebo co tam mám hodit? No tak pověz. GoPro. Dáme tam toho GoPro, ježiš, to je něco strašného, tohleto. No, ať to stíší. Dobrý. No, já už to chvilku sticho, mám to tam. Mám ty kabely, mám. Žádný to zapojí tam ten kabel, nebo ti jen vrazím. Dobře, zapojím. Dobře, tak už zapoju. Jo, to by mělo být von, čo? Tak fajn. Co to tady mám? Kamera jede, já to tam zastrčím a ty se dívej na televizi. Vidíš?
co tam je? Jde tam něco vidět? Počkej, tam jenom červeno, počkej. Jo, už trošku jo. Už tam něco trošičku jo, je. Jo. Kam se má ještě posunout? Doleva? Doleva, ano, trošičku doleva. Doleva, dobře. Už tam něco je? Ježiši. Je tam nahota ženská. Fakt? Jo, pojď. Ty krása. Bude tam snad vede bordotána. Počkej, tak to je. Hustý. Pusť mě tam. Ne. Počkej, zůstaň tam. Počkej, zůstaň tam. Co tam děláš? Nic, jen tam ještě drž tu kameru. Aha. Chlapci, nese se nářadí. Na co to koukáte? Pane bože, na co to koukáte? Na nic. To jsou jenom takový jako reklamky. Cože? Parchanti. Ty jo, tak to je docela v háji, do háje. Je tam furt? Jo, je tam furt. Hele, někdo tam vlez právě. Kdo? Další nahač. Ježiši. Co tam je? Ani to nechci vědět, ne? Ne, já na to nebudu koukat, ne. A ne, je to hubeňurka špekunka. Fakt? Hej, co mu to tam maluje? Co jí to maluje? Já tam něco málo vidím, ale co jí to tam maluje? Smajlík. Ne. Nějaký oko nebo co? Ta Anna není normální. Absolutně ne. Já už se na to nebudu koukat. Do háje. Ježiš. Ona to asi Anna slyšela. Kámo, tak to je v háji. Když jsem to slyšela, tak jsme v háji. To je strašný. No tak to jsme docela jako v háji, kámo. No dobře, tak to nemusíš důrazněvat, protože tohle to je naprosto... Ty petardy udělal. Odkaď to máš, ty petardy? Od Čongu. Ale bude to petardy. No tak to chci vidět. Hej, Čong. Hele, podívej. Jau, já jsem se spálil. Čau. Jau. To pálí. Kurva. Už jsem trochu dál. Sakra. No tak to je teda divný. Hele. To nebouchlo. Sakra. No, padaj mi kalhoty. Jsem línej si jenom dát, radši to zapálím. Já to zapálím, no. Sakramenská práce. Ježišmarja! Ježiš, to mi nedělej. Vlí! Asasín! Já jsem asasín, pupučí. Omg, to byl Oscar. No jo, to byl Oscar. Jo, to mi úplně buchlo oči. Kurňa, to byl výbuch. Ježiš, mi buchlo, co to je? Policie, no hajem. No, tak to je policia. Do poraz. Nejdou po Oscarovi. Jak to víš? Dohoje, co se děje? Oni zabili Anu nebo co? Fakt? Kurňa, co se to stalo? Hej, oni dali do auta. Jej! Ne, ale fakt. Je to trošku smutný. Jaký kraviny. Kraviny prostě... Úplně největší. Kašlat. Hele! Proč máte v záložkách porno? Hele, to jsme... Ne. Prostě ne. No jasně. Prostě. Hele, vysvětlí to, že ne. Ale co si jako myslíte? Já jsem něco jako vaše matka. Takže mě budete laskavě poslouchat. Táhni k čertu, Ježiši. Tak fajno. Matroš. No já ti povídám, sehnal jsem učelu. No právě, ale to je úplně zvolený. Hele, já už to kouřit nebudu. Už je to strašný. Proč kupuješ? Hele, co kdybychom se podívali k té Aně, protože je to fakt divný. Že bychom tam za ní jako zašli, víš co? No. Cože? Ne, já se bojím, já se strašně bojím. Čeho se bojíš? No, ale já nevím, prostě já se bojím, já tam prostě nepůjdu. Kdo jí zabil? No. Trying to kiss me riding dirty.